Takže zdar lidi, já vás tu vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme pokračování Resident Evil 8. Jak si můžete všimnout, tak jsem si pořídil novou webkameru, takže doufám, že ta kvalita bude odpovídat tomu, co by to mělo. No, dlouho jsem nenatáčel, myslím si, že to jsou tak 4 měsíce, co jsem nenatáčel Resident, takže si myslím, že pár věcí jsem tady i zapomněl, takže já to nebudu dát obkecávat. Myslím si, že bychom se mohli pustit do toho. Pravděpodobně vím asi, co mám dělat. OK. Jak otevírám? Jo, tady takhle. Dobré. No. Mám tady, jo, mám snajperku. Kde jsem ji kurva našel? Já jsem ji našel vlastně nahoře v tom castlu, tyva, já jsem débil. Mám brokovnici. Mám dvě brokovnice. Aha, já mám dvě brokovnice. No. OK. Tady jsem to otevřel. Aha, neotevřel. Ha, easy. Mám to hotové. Tak. Mám jít teda ven? OK. Já teda jdu teda pokračovat. Musím asi tudy, myslím, pravděpodobně. Nejsem si jistý, ale jo, asi tudy. Oj. OK. Nalítají mi sem noví lidi. Nebo tady ty příšery. Lítající. OK. Nebudu to řešit. Jdu teda pokračovat. Aha. Nebyly tady náhodou panenky? OK. Já mám ponětí, že tady byly panenky, ne? Náboje. Ten fluid. OK. No. Přišel jsem skoro snad o všechny náboje, co jsem měl, vole. OK, dostávám. Já to jsem měl udělat. OK. Já jako nechci vypotřebovat všechny náboje. Dobrý, já jdu. Hlavně nesmím nahoře nic vynechat. Protože by mě to asi scházelo. No nic, my to máme teda. Jsme teda tady. Čau. Můžem to teda vložit sem? Už to jsem našel, jo tady. Lex Flux. OK, jdeme to teda vložit. Otevřela se mi další věc. Něco mi k tomu řekneš, Duku? Does this look familiar to you? OK. No.
This is all an investment, Ethan. Můžeme teda prodat věci. Very variable, OK. Contable, OK, to ještě můžu kombinovat, to nebudu, OK. Quality meat. Můžu teda prodat. Ah, Miss Angie! Just adorable. Porcelain dolls are very popular, you know. Já teda můžu, já nevím, ale jaká je teda lepší. Tady máme Power 760, tady 720 a tady u toho můžu ještě vylepšovat, jo. No nic, asi to vidím tak, že tady tu prodám a nechám si asi jenom tady tu shotgunu. Protože jako já ji nepotřebuju. Minule jsme taky prodávali tuhle. Tady mám prostě 720, tady je to 760 a to ještě nemám to vylepšený, že jo. Tady mám 2,8, 2,7 a taky to nemám ještě vylepšený. A tady MO kapacity 4 a tady mám 5. To je jako plus, ale já to asi prodám, tuhle tu shotgunu. Takže, kde se to dělá? I'm surprised you'd part with this so early. Tak. Vylepšuju. Leave this to me. Tak. What? Ah, it's fine. All finished. Tak, můžeme pokračovat. Takže. Já to už si nepotřebuji. Jo, počkej, ještě. Rate of fire. Yes. Rate of fire. A reload speed, ten asi nepotřebuju zatím úplně. Explosive. OK. Why not? OK. Takže asi tady dostaneme granátomet brzo. Pay me no mind. A co to kyčerová? Tak, tady to mám. OK, takže zatím nic, jakoby. Thank you for your patronage. Tak a my? Co máme za úkol? Collector Rose. Aha. Můžu se teda dostat už sem? Jo, dostanu. A já tam zatím ale nechci. Já se chci ještě podívat, protože já jsem dostal ten houslový klíč. Nebo klíč s houslovým klíčem od houslí. Jo. Myslím, že se tudy tam dostanu, ne? Já musím tady s níčkem. Jo, tudy. Tak. Prosím, já tady myslím, nevyběhne. Tak, a myslím, že to je to tady to. Yes. Lutherský. You lock it. Nábojem. Je, počkej, já si musím ale... Tak. Dobré. Tady dostanu. Já jsem se sem potřeboval dostat. Kód? Ha! Vole, kde ho mám získat? Chemfluid? Jsou tady nějaký čísla?
Já tady. 27.09.17. Easy. Tak tady jsou jediný. Ohoho. Co je tady? Aha, ono to tady je napsaný. Počkej. Můžu to teda zkombinovat. Tady to mám. Ještě k tomu. OK. To se mě bude hodit, si myslím. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Tak. Mám teda všechno. Jo. Tamhle mám ještě něco. Tady to nemůžu to odzumnout, jo, tady. Tady vzadu. Koukám. Jo, tady u toho sápečka, morau. No nic, tak já bych se asi k němu vyndal, ne? Teď to máme prozkoumaný. A vydal bych se k tomu špeku. Tak, já to teda tady vezmu. OK. Ty vole. Easy. Ty se mi něco otevřelo. Hello there. Brokut. Oh. OK, tak to se mě hodí, protože to je zase... What? Aha. Tady něco. To tady nebylo minule, ne, myslím. Tak, my se teda vydáme teda za tady toho, nevím co to je, za nějakou rybou. No, ale my máme ještě tu desku. A já si myslím, že ještě se můžeme skočit, nebo tam skočíme potom. Jo, ale skočíme tam potom. Teďka už bych se asi rovnou vydal k němu. Čau chlape, můžu to si tebe prodat tu statiu, co jsem měl. Tady. A já si teda tady u tebe koupím scope na tu. Yes. Tak. Yes, to se mě bude hodit. Tak jo. No nic, já teda se vydám tudy. A uvidím. Ty vole. Víš, co to je, ty vole. Co ti jede? Nech ma být. Ty vole, jsi sežeraná. What? Chtěli skojit se, ty vole. Pojď sem. Tohle mu to zabije.
Okay. You like a dog? Jo, vypadá to, no. Dík. Nebudu lhát, vypadá to jako pes. Fakt? No, konečně, ty vole, potřeboval jsem na tebe všechny náboje, ty vole. Crystal Beast. Ty vole, co ty seš zač, ty vole? No nic. Já si ještě to půjdu prodat. Budu si moc ještě něco koupit. Čau. If it's just looking, window shop away. Tak. A co si u tebe můžu koupit? To tolik nekope. A nebo tady do brkovky. Vezmu na brkovku. Tak. Securing goods is more important. Please come again. Dík. No nic. My se vydáme dál teda. Zajímá mě dost, ty vole, co tady jako budeme muset najít. Co to je, ale? Jaký slis, vole. Hello. To klíček máme. Odemkní je to. Hello. Explosive rounds. Lockpick. What? What? Granátomet? Jebe ti? Kde jsem ho? Jak jsem ho? Kurva. What? Jak jsem ho kurva tady získal, ty vole? What? No, nepobírám. My jsme tady získali. Jo, už jsem se lek. Teď to můžu už otevřít? Teď to furt zamčený z druhé strany. Proč, jakoby? No. Vydáme se teda tudy. Tady já už jsem to ale pro... Jo, oh, okej. Okay. Mhm. No jo, to bychom měl dobrý. Já si asi vytvořím náboje. I can fluid. No. Už jsem trošku malinko jako spokojený. Neříkám nic. Tady je to zničený už, že už se nemůžu dostat na zpátek. Proč ne, jakoby asi. Tady je to taky zničený. Ty vole, co se tady dělo, kurva? Tady je všecko zničené. OK. Fuj. Nějaká kyselinka, ty vole, tady. Začený z druhé strany. Jak jinak. Skoč. Čuník!
pičuníci, chudáci. Sorry. Já vím, ale potřebuji maso. Já se... Co? Jak tomu nepoužiju tuhle tutu? Aha. Já tady máme zase tohle. Jo, a já žádnou koulí už nemám. OK. OK, why not? Oni tady po mně chtějí, abych si to uložil. Photo rare animal. OK, a my jdem teda dolů někam. Protože bych sem kurva chodil a já chápu, že musíme zachránit naší kamarádku, neboli naší dceru. Jo, my jdem ještě níž. OK. Proč ne, jakoby? Prosím, že to není dlouhý jako tam ten výtah, vole, u tý, vole, nevím, u toho baráku. Bohužel se mě to nesplní, protože to je dlouhé jako hovno. Čně. Hello. OK, ty zvuky se mě nelíbí moc. Počkej, ale tady mám dvě cesty, ne? Tady tu se nedostanu. Aha, no jasný. Takže já stejně musím jít tou jednou. Tak pojď, jedem. To je nějaká telka? Proč bych tam šel, ty vole? Hello. Jojoj. Ha, co to je za týpka, kurva? Se zemorou? To je taky... What? Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything. I'll just be taking this. Wait. What are you doing with Mother's special child? She's not hers. Oh, you have something to say? What do you mean, Mother's special child? Mother wants her baby back. Don't screw with me. Wait, please. If you take it, then the others will laugh at me. But if I do better than them... What do I care? Wait, just a little longer. What's so funny? You're stupid. You talk too much. It's all over. I plugged the way in. What are you? Oh yeah. This is my territory. I won't let you leave. Shit. What? Okay. Damn freak! Kámo, ten týpek je takovej jakože nerozhodnej. Hodně nerozhodnej, protože vole, nás to nechal ukrát. Říkal, že ta Mother Miranda chce zpátky své zvláštní dítě. A nevím, jako co tím myslel zvláštní dítě. How do I get out of here? Nevím, co tím myslel. OK, ty si zase někam dostávám, ty vole. Co to je za zvuky, ty vole? Ale já se tady můžu dostat jednodušeji, ne ven?
prostě uteču. OK, tady je mlýn nějaký veliký. A tady je řeka. Aha. Ojoj, tam něco je a já to chci. Moc to chci. Jak to získám? No. Ho? Já potřebuji klíček, abych mohl odjet. Ty vole, já potřebuji získat klíč, no takže tamto cesta je pro klíč, předpokládám. Takže já se jdu musím jít vrátit. A zase tam vole projít nějakou vole chujovinou, abych prostě získal klíček. Paráda. Já si myslím jako, že hůř to vycházet nemůže. Takže já jdu tudy. Tak, skočím. Money. Oj, oj. Ty vole, já mám nervy. To byly jen dva. Aha. Tak to jo potom. To čeho jsem se bál, ty vole. Aha. Jo jo, tak tebe ne, chlape. Ty krávo, názor. Dobrý. Co za křik, hodně moc. Strhej ty vole. Dělej. Oni po mně nejdou. To bylo asi jednoduchý, jakoby úplně. Ale jako za křik jsem to hodně blbě. OK, mě se tady dává teda automatické saveování. No nic lidi... OK. Ah! Odkud? No nic lidi, ale já bych to tady dneska ukončil, takže dnešní video jsme docela hodně dobře udělali, myslím si, že jsme se dostali docela dál, já to nebudu dál okecávat, se s váma loučím a zatím zdarec.